Kapeličkové, já pořídím rychlé videjko. Tak, dokrmujeme sondičku, protože ty první dny máme oteplou tlamičku, je tady klíček, vzali jsme granulky, dáváme mokrý krmeníčku. Včera jsme popali, dneska s tou nateplou tlamičkou dáváme, hele, Brouku, pojď. Pojď na bok, máme tady klíka. Nechali jsme ho v přirozeném prostředíčku, mu zaberou léčky potom na bolest a bude to lepší. A je to prima kluk, je to úžasný kluk, je to taková placička teďka, takže uděláme rychlé videjko, vy jste věděli, že to takhle je. A tady vidíte tu tlamku, že má nateklou, že to je prostě má kanilku a že ono pro ty kočičky, které nemusí být na hospitalizaci, tak to přirozené prostředíčko je lepší. Takže takovéhohle krásného kluka tady máme, kylíka po zoubkách, po revizi zoubků, nevonilo mu z tlamičky a to je vždycky potom, jakoby, když tam jsou schnilý zoubky, tak to se dá na ledviny a ony ty kočičky už tak s těmi trenýrkami mají problémy s ledvinami a s močovým měchýřem, takže to se musí hlídat a revize zoubku byla na místě. Vidím to úplně, ten otok, samozřejmě léky na otoky dostává a tak dále. Není mu úplně nejlépe, není ve své kůži, ale je rád, že tady nechtřískal na klec, nechtěl tam být a samozřejmě to jsou kočičky tady z prostoru, ne u každé to takhle můžeme udělat. Udělali jsme to tak třeba u Medíčka, že jsme ho taky začlenili a nechali jsme Medíčka ve své skupině, aby to měl všechno lepší. Tady to jde úplně vidět na té tlamičce, že to není, že to je čerstvě vlastně po zákroku a že ten druhý, třetí den je nejhorší. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.